Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu Ultimate Quest Packu. A jo, to jsou kitky. Minulý díle jsme si dodělali farmičku a já bych nemusel množit tolik ta zvířata, tak já si zkusím dneska udělat něco jako mob trapku s grindrem, abych měl mob esenci a to bych pak využil na spawnování těch zvířat. Uvidím, jestli se mi to povede. Takže mob trapku, tak nějak jsem přemýšlel, že bych si udělal někde tady v té zemi, vedle té zvířecí farmy, když už tam je racho, tak ať pořádný. Tuším, že co musím splňovat je vzdálenost minimálně 28 bloků, maximum je nějakých 36, to teď nevím. Takže dejme tomu, že se budu pohybovat někde tady a jsem na úrovni na souřadnicích X800 šede, dejme tomu. Takže 870, 880 a jo, to by mohlo vyjít. Tak já si tady trošku zarovnám terén. 883, takže tady si myslím, že by mohla být hrana té mob trapky. Ještě to zkusím srovnat tady s tou. Jo, ono by to možná i vyšlo pěkně. Pěkně akorát. Vyzkoušíme, uvidíme. Tady ten terén zatím nechám. Takže uděláme si zatím jenom děuru. Takže grinder má vlastnosti. Já ještě si tady dojdu pro sound muffler. Doufám teda, že na něj budu mít materiál. No jasně. Noteblock a vlna. Noteblock, dřevo a redstone. Takže já to udělám z toho darkwoodu. Redstone, truhličku nechci. Proč tu mám dva stacky redstone, když nepotřebuju? Takže šedivou vlnu sdělám. Bílou vlnu tu někde mám. Jo, tady. Takže jeden sound muffler. Jeden sound mufflerík. Já ho zkusím dát asi takhle třeba sem. A ono to je málo, největší racho dělají ty kravky. Takže ho dáme ke kravkám. Jo, o něco lepší. Takže mob trapka, dejme tomu, že tady bude grinder. 1, 2, 3, 4, 5. A hele, my jsme venku. Já to tady asi za cobblestoneuju, kdyby mi tu něco bouchalo. A nebo zastounuju. Zastounuju. Vyčizluju, zastounuju, postavím, upevním, zadělám a zapnu. Takže třeba bychom to mohli udělat tady z těch hnědých cihel. Proč ne? To bude to určitě krásný. Už mám i tu builders vantku, nebo builders stavku, vantku, že jo, vantka to je. Takže strop bych udělal takhle tři, to znamená ještě jedno, tady bude stěna. 3, 4, 5. 3, 4, 5, já tady ten strom, ne, tak já ho nebudu ničit, ale šoupnu to ještě všechno o jedno, pod sem zavazadlo, o jedno vedle. Tak takhle a máme noc. Vyspíme se v naší budoucí mob trapce. Tak. Takže to uděláme nějak takhle. Tady dáme další úžasný hnědý bloky. Takže tady uděláme stěnu. Takže tady bude tedy grinder.
Já to asi ještě přece jenom zarovnám komplet. Takže 1, 2, 3, 4, 5, takže ještě jedno dozadu. No krásný, krásný, opravdu, že jo. Udělám to tři vysoký, takže ještě udělám podlahu z něčeho. 1, 2, 3, 4, 5. Když tady bych to mohl vzít taky takhle. Takhle pěkně. Tohle chci, teď zjistím, že mi chybějí nějaký materiály. Ale myslím, že invar by neměl být problém. Že bych tu zem udělal z jiného koblu, ať je to zajímavější. Takže 1, 2, 3, 4, 5. A asi bych to udělal i na dva grindry. Asi jo. Takže to ještě malinko protáhneme. Tak tady už jenom o jednu, pak už tam udělám nějaký zub. Tady ten strop schodím. Takže když to bude teda 10 bloků, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, až tak, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, je to tak. Raz, 2, 3, 4, 5, takže tady ten rozměr je správně. Grinder přijde tedy někam sem, tady přijde další. To znamená, tady ještě odkopnu trochu stěnu. Takhle by to mělo stačit snad. Jo, já mám asi plný inventář, jasně. Tak. Takhle, ne, takhle ne. Takhle. Strop, stěna, takže ještě o jedno. Jo, takhle. No. Když už to stavím a natáčím, do timelapsu už to dávat nebudu, protože už to je téměř hotovo. Ten včelí úl si tam nechám, on by se mohl někdy potom hodit později. Takže jo, takže tady bude tedy strop, tady bude ještě stěna a tady už strop. Jo, zavazadlo. Takže pojď mi to tam vyčistit. Já si vezmu tu svoji builderstvantku. Super, tady to ještě trošku odbouráme. No, takhle stačí. Tam ale bychom mohli eventuálně. No, tak už to nechám takhle ošklivě. Dát taky ten blok.
Zatím si sem dám nějakou torč. A vem si hlínu. Takhle, takhle. Ten strop tedy jsem říkal taky. Takže ještě chisel. A hladký kámen předěláme na hnědokámen. Tak stropní, strop uděláme tedy taky z toho samého bloku. Tuhle stěnu asi taky. No, fakt to vypadá úžasně. Tu stěnu, nebo tu stěnu, ten spodek bych udělal tedy z jiného. Já se akorát dojdu trošku vysypat inventář. Od marblu se vyčistíme, od hlíny se vyčistíme. Redstone dáme sem. A kytky, jídlo, cobblestone taky. A tohle ještě. Jo, já těch bloků mám poměrně dost, to by mi mohlo stačit. Tak to uděláme třeba z tohohle. A já si ještě, když už jsem tady, radši vezmu jeden stack. Tak. Krásná podlaha. A došly mi bloky. Kolik mi chybí? 1, 2, 3, 4 jenom. 1, 2, 3, 4. Jenom. No a máme tady něco jako mobtrapku. Zbytek si asi přečizluju zase do toho hnědýho. A nebo že bych zkusil třeba zase tuhle variantu. Variantu brod. Tady si udělám děvuru, abych věděl, že tam povedu asi něco jako kabely. No, já si to udělám tmu. A zatím to celý zastavím. A alespoň uvidím, jestli to bude fungovat. Tak, jak jsme na tom se světlem tady venku, ještě si tady přečizluju zpátky na hladký kámen tady ty bloky, ať se mi to dobře spojí. Builderstvantku, takhle, torčky. Jo, se světlem nic moc. Takže to napravíme. Jo, to vypadá už líp. Hopla. Tak a spawnujte se. Tamhle koukám na minimapce, mám... Jo, to je ten vesničan, já myslím, že to je zomboň, nebo zomboň. Prasečí zomboň z Netheru. No a zkusíme si tedy udělat grinder. Marble se ještě odložím. Já zase nevím, jak dlouho natáčím. Tak já se ještě jenom nakouknu. Jojo, je to sranda. 14 minut. Natáčíme 14 minut, takže si to budu pamatovat. Zkusím si to pamatovat. A grinder se dělá jak? Grinder se dělá z pistonu z knížky ze zeleného meče. Tak tady je ten recept nějaký upravený. A factory machine jenom z kamenu a z plastic sheetu.
Aha, a plastic sheet jde z rabru a z tamtoho druhého rabru, který myslím někde už taky mám. Takže v první řadě zasadíme, nebo v první řadě najdeme onen sapling tady. Tak třeba sem, zkusím si ho vykonívkovat, ať dlouho nečekáme. Tak, vyrost. Kytky ne, ty ani nechci. Tak. Další sapling doufám, že je. Dej mi ho. No, tam se jdi vyzbírat vajíčka. Stůj. Steklý zavazadlo. Tak, který vyroste jako první? Druhý ne, asi ne. Takže další sapling. Tak a ještě jednou a mělo by to snad stačit. A momentíček, tady mi něco vyskočilo. Tak. Můj sapling nedám. Tak necháme tady růst nahodile. A já si přesmahnu tady ty kapičky. Udělám si asi ještě zase další grafit bary. Takže rubber bar a ten se přepálí na plastik. Jo, je to tak. Tak přepalujte se, tohle dřevo jde pak myslím přes pilu taky zpracovat. Já ho zatím dám sem. A jdeme na to. Takže piston. Dvakrát piston. Mohl bych sdělat tedy to tmavý dřevo. Nebo aspoň částečně sdělat tedy. Takhle, takhle. Dva redstony. A dvě želízka. A máme dva pistonky. Pak dva zlatý meče. Tyčky, tyčky, tyčky. Tady. Dva zlaté meče. Divím se, je to tady takhle upraveno z invaru na meče. Knížky, kůže nějaký jsou, ale a nemám provázky, tak pro mě bude jednodušší to udělat klasicky. Nebyl tam ještě nějaký jiný recept. Jasně, rozdrcením knihovny. Takže kůži jsme získali, tuším, jo, já knížky mám, tak to nemusím řešit. Kůže tady taky je, jo, z toho lovu. Takže plastic sheet potřebuju šestkrát, stačí mi to? Nestačí, že jo? Jo, on to je po čtyřech, takže stačí. Takže možná tohle bude dostatečný počet pro zatím. A jo, tak ještě tady, tak to nebude dostatečný počet. Takže 6, 12. Chybí mi. Jeden, jenom. Takhle, 4, to by mělo být ono. Co ty na mě koukáš tady přes ten crafting? Jo, a ono se to kraftí po vícero. Tak mně stačí momentálně jenom dva, anebo tři, když už. Jeden si odložíme zase sem. A. Zkusím to tam vyskládat. Tak, jeden grinder. Druhý grinder, super, a spousta nám tady toho zbylo. Tady ještě odložíme krystaly zbytečný, to jídlo bych taky mohl, protože mi nic nepřidává, akorát mi tady překáží. Tady na to nemám místo, tak do druhý truhly, jablko taky dáme sem.
Ryby zatím taky, tohle jsem ještě nesnědl, tak to sním. A ještě můžu. Jo, konivku odložit, torčky, těch je pořád dost, takže nějaký napájení, nějakou chytačku na mob esenci, což znamená, že využiju zase dram. Tady bych měl mít ten kaldron, mám kaldronek. Takže jeden soudek. Fluid, to by mohlo stačit. Co budu potřebovat, určitě item, conduit, nebo jak se to jmenuje v Ender.io, item conduit, aha, tak tady už bude potřeba pulsation iron, takže Ender perla a železo. Takže tři Ender perly. A tři želízka. Nějaký železo si odnosím ještě sem, ať mám po ruce, tady mi dochází. Pak bude potřeba, jasně, něco na vedení proudu, to bych si mohl půjčit tady ty kabely, zbyly mi tu nějaký. Kabílky nevidím, jo tady čtyři. Každopádně tady ty si odmontuju taky. Včetně ty energy celky. No, v wrenchem by to šlo rychleji, ale nebudu se zatěžovat hledáním wrenche. Dole mám ten jeden motor. Já bych si tady mohl přikraftit ještě jeden survivalist generátor. Protože, takže pícka a piston. Protože bude to takhle z namíchaného dřeva. Protože tam se mi zatím může bude dělat ta energie do té celky. Nevím, kolik to spotřebujou ty grindry. Nevím, jestli oni poběží furt, když tam nebudou potvory, takže to se vyzkoušíme. Jo, takže piston. Nebo že bych udělal ty generátory rovnou dva, když už tady se s tím plácám. Možná jo. Zatím těch surovin je dost, těch, co na to potřebuju. Takže dva pistny, dvě pece, jedna, dvě a železo a redstone, jasně. Jedna, dvě. Čtyři ingoty železa, čtyři prášky redstoneový a máme další dva generátory. Jako palivo bych tam mohl použít, no momentálně nic. Ale to jen do té doby, než si tady vykácím stromy. Pozbírám si jablíčka. A zasázím saplingy. O, tak zrovna tak brzo vyrůst nemusel. Co je tam něco? Zdá se, že ne ještě. Tak doufám, že tam bude, že bude fungovat o něco líp než ta v Epic Craftu. Tak kde jsme to skončili? U paliva. Takže dáme si tady přepálit zase dřevo. A nějaký si tady nechám taky na crafting. Takže dva motory máme, kabely máme, fluid conduity máme. A nějaký to uhlí zatím taky máme. Tak jo, zapojíme to a uvidíme, co jsem vymňouknul. Jo, křížky tam jsou, takže teoreticky by to fungovat mělo. Grinder nechám asi pod úrovní země, to by nemělo ničemu vadit.
Takže to znovu zaplácnu, zatím nemám žádný to sklo, přes který by bylo vidět, abych se tam mohl chodit koukat. Takže propojíme to energetickým kabelem. Přemýšlím teď, kam dám generátor. Asi to nechám někde na prostředku. Nebo tu energy celku. Nejdřív zapojím všechny kabely. Takže fluid. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. To by mělo stačit, když ten barel prdnu přímo na to. Já se tady vyspím zase. Ještě není noc dobrá, tak já si vezmu tu svoji slitinu. Já tu nemám místo. To znamená, že to chce upgrade. Upgrade na golden chest. Golden. Jo, tak teď to bude asi půl hodiny hledat. Tadyhle, ze železný na zlatou, jo, takže ingot železa, tohle chci. Co to mám, gold? Jo, to je elektrum, aha. A potvory už klepou. Takže spát, ať se mi tady nespawnujou kolem baráku, ať se mi spawnujou tam, kde mají. Taky bych si mohl tedy... No, jo, jasně, ona je dřevěná. Pardon. Takže dřevo, jestli si to nepletu, dám tam tohle. No, zatleskejte mi za ten fejlík. Takže já Ironu upgradenu i na zlatou. Tak, tak. A už je tady místa zase spousty. Tak, kde jsme to skončili? U uhlí. Vezmeme si uhlí a jdeme zapojovat. Jo, ještě ten kabel dodělat. Takže kabel, tři ingoty, jo, to se dělá vlastně z nadžetů, já už na to zapomněl, takže si to rozeberu na nadžety, ty covery nebo ty conduit bindery máme, super, item conduit, teď si uděláme asi velkou truhličku, upgradeneme si asi zrovna taky na zlatou. Zlata mám poměrně dost. A to by mohlo stačit. No, zatím asi to vypadá, že je to tady v podzemí přeplácáno taky potvorama. Tak, máme itemy a já ještě co bych mohl... Jak funguje tenhle klíč? Blbě. Co je potřeba na ten z Ender.io? Ender.io, Yata Wrench, Electrical Steel a dřevěno-kamenný kolečko. Ale Electrical Steel pravděpodobně nebudu mít. Nevypadá to. Tak, co je na něj potřeba tedy, na Electrical Steel? Pře tenhle klíč docela chci. Jo, silikon, pulverizovaný uhlí a železo, ale já už jsem tohle všechno kraftil. Tak už jsem to asi všechno i zdělal. Vypadá to tak. Takže přepulverizuju si třeba tři uhlí. A silikony máme, tak to je fajn. Nevidím to nikde, nebudu to zdržovat. Takže přepulverizovat jsem říkal, jo. A tady si dáme tohle a železo. 1, 2, 3. Tak, uděláme si tedy Yata Wrench. Jeden ingot. To zase bude na dlouho. Druhý a já si zatím tedy připravím recept. Takhle, takhle, takhle. Takhle, takhle, takhle. A poslední.
Šup. Takhle. Tak, to je ten správný klíč. Tady ty si už asi můžu pověsit na hřebík. Stejně tak tenhle. Už vidím, jak je budu jednou potřebovat a budu se je kraftit znova. Hopla, hopla, hopla. Jo, to je ončo. Takže itemy extrahuj a ignoruj signál. Nebo v podstatě buď vždycky aktivní. Fluid taky bez signálu a extrakt. Energie nechám. Tohle extrahuj. Extrahuj. A energy celku dáme třeba sem. Nastavíme ji dole výstup. To je myslím tohle, jo. Už to nabíjí, už to pracuje. Teď je otázka, kolik tam mám. 1608, jestli to pracuje pořád, ale zřejmě ne, jo, pracuje to jenom, když bude nabíhat tohle, takže asi jenom, když tam budou potvory. Tak to je dobrý. Já si sem dám takhle motory, jo, oni se napojí přímo, aha, tak ono si to umí brát proud přímo přes kabel do toho. Dobrý, já si teda ale přes tu celku tady nastavím takhle vstupy. Dám tam uhlí a ono mi tady aspoň bude dobíjet tu energii celku. Paráda. A nesmím zapomenout ještě na barílek. Na soudeček. A teď si tak uvědomuji, že budu potřebovat ještě někam přivízt truhličku. Takže já si tady vykopnu jeden blok. Jata vrenčem se podíváme nahoru. Tady chci, aby to inzertovalo jenom kapaliny. A tady si vytáhnu ještě asi tedy jeden item duct, ať to máme pěkný, a prdnu na něj truhlu. Klíček, ještě si nastavíme vstup. Ne, no, takhle, extract, ne, insert. Insert, v podstatě to takhle můžu nechat zatím. Tak, teď by to teoreticky mělo fungovat. Jakmile se tam spavnou nějaký potvory, takže to tady nechám pracovat. Budu u toho tady pracovat a uvidím, jestli to pracuje správně. Tak pro tento díl to bude všechno. Já vám opět děkuji za pozornost. Jsem. Kytky ven a v příštím díle asi pořád ještě ty questy nechám. Když je to modpack zaměřený na questy, tak prostě potřebuji se udělat nějaký zázemí, abych ty questy mohl splňovat jednodušeji. Abych tady nemusel týden kácet stromy na jabka a tak dále. Takže si rozjedu asi už ten big reaktor, alespoň nějaký malý. A začnu si z něj tahat energii, jak do té obtrapky, tak i pak tady po baráku. Tady se to pak překope celý a tak dále. Pozapojuje, takže od příštího dílu začnu asi trošku elektrifikovat. Uvidím u toho, jak bude fungovat ta obtrapka. Když zjistím, že se tam toho moc nespawnuje, tak si tadyhle dojdu, koukám na minimapce, je dost červeno. Takže si dojdu asi projít ty chodbičky, nebo prolezu si ty chodbičky, to podzemí pod sebou, abych eliminoval co největší plochu pro možný spawn potvor. Co je tohleto červený? Ty mi tady čuráš po baráku, ty mi čuráš do zavazadla. Zavazadlo, jasně, ještě si tedy vyhážu věci ze zavazadílka. Uděláme si opět nějaký čerkou, tohle jde přepálit, taky jde, ale je to možná zbytečný a škoda, protože to jde pak zpracovat taky na tu gumu. Takže krystaly sem. Uhlí, to mám někde tady, tuším. Jo. Jata vrenč, ten si hodím sem k sobě. Písek vysypeme, tohle vysypeme, hladký kámen dáme taky dopryč. Jo, uhlí mám i tamhle, jasně, na to furt zapomínám, takže ještě si překraftím tady poslední kostku na hladkokámen a
ten si uložíme zase tam do té šikovné truhličky, která už je plná a nevejde se mi to sem. Takže ještě, co dneska udělám, je další upgrade zlatý. A to bude už poslední věc. A saplingy ještě dáme sem. Sedím, že jsem se neuklik a neupgradenul jsem si tam tu truhlu venku. Jo, ono by to vlastně nešlo, když není železná. Tak. A může se mi tady dodělat hladký kámen. Když já si to možná, a koblu mám dost, nechám to na tom hladkém kameni, pak z něj budu třeba něco stavět. Tak jo, přátelé, mějte se pěkně a u dalších dílů zase naschledanou.